Vítejte přátelé zpět v kouzelném a magickém světě Fantasy Arkánie. Omlouvám se teda, povedlo se mi taková bota, povedla se mi taková krásná botička, že se natáčel 6 minut videa a bohužel, tamhle někdo kouří, 6 minut videa a bohužel jsem vás připravil o to, že tamhle to vzadu, to je Diego a my jsme přistáli na tomto novém ostrově, který je takto velký. A přistáli jsme u rybářské chýše neaktivní teleport, hele teleporty. A došel jsem až do této hospody, kde jsem měl najít asi nějakou Hildegardu. A bohužel to právě nedopadlo dobře, takže jsem to musel stopnout. Tady ten s náma chtěl mluvit, ale když jsme mu řekli, že opravdu jsme důležití a nemáme v úmyslu nic špatného, tak nás pustil dovnitř. Dostal jsem se takhle krásně sem a tady jsem si řekl, a ty budeš asi Hildegarda a jmenuješ se Murdra. Takže o toto jsem vás připravil, za to se omlouvám a nyní navážeme tam, kde jsem já skončil. Jožiš, ty jsi ale hnusná. One of the woodcutters from the farm. Just so you know, normally I decide who comes in. I know. I'll have to deal with the woodcutters. Right. Don't you forget that. Hledám Daranise. Ano. Tak dobře. Ježišmarja, teď mi to nějak zase rapidně na chviličku kreslo. Nestíhali zapisovat. A za chviličku to bylo určitě dobrý. No, a je to dobrý. We'll see. Just tell me where I can find him. Sitting upstairs in his room, our nobleman is. Reading, what he always does. I even got to bring his food up to him, I have. Go up the stairs and out onto the balcony. Then turn right. Děkuju. I'd like to have a look at... Co pak tady najdeme? Tak ty brďo, máme pastýřská hůl, wow. Zrezili mi noční, krátký nůž, to ty brďo, tak všechno to prodáme. Všechno prodáme. A co tady máš, holka, vybavení? Jo. Prsteny se vždycky hoděj. Uhni. Inventory. Kde je prsten? Já jsem neměl prsten, jo. Já se omlouvám. Jsem si teď vyhrábnul kousek popcornu z pusy. Protože jsme byli v kině na Hobbitovi. A byla parádička, jsou teda asi dvě ráno a jsem trošičku už unavený. Kam mám jít? Dormar. Ale ten Hobbit určitě za to stojí. Jo, každopádně každému doporučuji, ať se na Hobbita zajde podívat. Protože ta atmosféra a ty efekty, ty vizuály, no pánečku. Hej, to seš ty. A se ještě podívám, co tady. Tak to je opravdu něco tak jako skvělého a nádherného, že opravdu doporučuji to podívat. Plus ještě samozřejmě další bonusy, jako to například, jak tady leží rozpláclej. Dřevorubec. Proč má kuš? Leží rozpláclej. Dobře, tak. Ztratil jsem nit a pokračujeme dál. Ano, už vím, co jsem chtěl říct. Hobbit je natáčený 48 snímkami za vteřinu. Normálně se dodnes používalo 24 a stále i dodnes používá, ale Hobbiti se natáčeli se 48, což znamená, že celkově ten celkově celý to video, prostě je furt melou, je plynulejší, jo, žrádlo, nic jo, nevěř mu si, je plynulejší, realističnější a působí to opravdu výborným dojmem. K tomu samozřejmě výborná audiovizuální stránka a máte recept na úspěch. Já se podívám, co jsem to sežral. Střelný zbraně, kušička, tak já ji zkusím, no. Jsem na to zvědavý. Jo. Hej, a jako, aha, já ani nemusím zaměřovat, tak to je zajímavé. A nyní, ne, takhle, co nám řekneš ty? Já vůbec nevím, co teda, asi mi má pomoc mé pomstě. What do you want? Are you Duranis? Yes, what do you want? I'm searching for an ancient temple up in the mountains.
Yes, I heard about a temple up there. Where exactly? Don't know, but there is an archive of old maps in the fortress at Silver Lake. If ever there was a place to find a clue, it's there. So how do I get to Silver Lake? Not at all, at the moment. Brigands have occupied the bridge to Stuwok. But the people here are trying to think of a way to deal with the brigands. Help them. Perhaps they'll help you. Who's working on the brigand problem here? Murdra, the landlady here. Správně. And I think Rorta. Rorta? A guild fighter. Mm. He was here just a moment ago, making vague insinuations about secrets. Where's Rorta now? He's headed for the old Sederifian watchtower, to the south of here on the beach. Skvěle. Tyjo, takových nových úkolů. What are you doing here? I thought mages hang around the monastery all day long. Some do, indeed. I, however, am on my way by order of Grandmaster Milton. Milton toho he znám. Has expressed great interest in the ancient stone circles scattered throughout Argane. To jsou ty teleportační. And have you discovered anything Mapa about the stone circles? So far, only that they drive me insane. The Grand Master discovered a way to awaken their power. But all the circles I've found so far are immune to my magic. I have a feeling someone's beaten us to the punch. Já to rozlousknu. What happens when a stone circle awakens? Apparently, the circles are connected. If one could establish a connection to one of the circles, it should be possible to travel instantly to it from another circle. We experimented with two circles in Thorny Ara, but nothing's working here. Well, if you're curious, there's one not far from the Cleaved Maiden. Rozčatá pana je tento hostinec, kdyby vás to někoho zajímalo. Jak se tady ukládalo? Momentík. Hned to bude, chviličku strpení, ovládání, bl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 
Tak to si kdo chce přečte, já teď opravdu nemůžu zdržovat. Docela by mě zajímalo, protože že jo, tady už se může hrát za bojovníka, za mága, za lučišníka a možná ještě za nějaký další ostatní. Mě by zajímalo, já se přikláním k mágovi, protože většinou vždycky hraju za bojovníka, tak bych se tentokrát zkusil přiklonit k mágovi, ale zajímá mě, jestli vy s tím taky souhlasíte. A pokud ne, tak co navrhujete, do jaký třídy se mám řadit? Tak to se na vás zvědavej, co mi vymyslíte. Ne, nech tam tu kužisky zpátky, já si tady za... Tady je Mr. Teleport. Skvěle. Teleport aktivován. A nyní zpátky za Myrtou. To jsem mohl udělat cestou, když jsem... To jsem mohl trošičku jej otočit. Tamhle má je hrát jako kráva. Hej. Trošičku se to opravdu laguje, ty FPSka jsou tady v této části snížený, vůbec nevím proč. Je to teď tady na mě hrozně výkonný, což mě docela štve, ale hold, i tak je to dobré, i tak se to hraje krásně. Ano. Yes. He suggested that I should lend a hand to the people around here. How are things with you? Anything I can do for you? Why not? You look like a big strong lad, you do. What do you want me to do? I'm starting to run out of mead, and it'll be a while till the next supply comes. I see. You want me to get some for you? From Garv, one of the woodcutters. He must have a few barrels left. Would you get me two? Tak jasně, já jsem silák a budu nosit. Já tady mám zachránit celé lidstvo a budu nosit sudy s medovinou. Co chceš? I'll go to Garv and get you the meat. Ah, the guests will be pleased about that, and so will I. Where can I find Garv? Out through the gate, then down the path to the right. Stará láska, tam potřebuju. That's where his hut is.
Výborně, dvě bečky mi dvě. Tady mají sešlost, kdy si povídají o tajuplných příbězích, které potkali za jejich dlouhé a krásné a napěťové životy. A my musíme, já se podívám hned. Nějak se tady dostával, tady. Aktuální úkoly, žinec nena... tady, ptej se, ne, aha. Jo, tohle jsem chtěl. Dartan... Aha. No, výborně. Skvěle. A nyní se podíváme na mapu. Skvělý. Tak teď jste mi fakt pomohli, tyjo. K čemu to bylo, jako? K čemu tohle všechno bylo? A já nevím, kudy mám jít. Tudy? Tam je ten druhý teleport. Hele, tamhle něco je na té silnici, já to vidím, už tomu blížím se. Ty vole, váška. Moucha. Hele. Ty vole, já jsem levej. Ha, ještě, že ta váška taky. Yes! Jau, co je? To nahází, jo, fuj, to je nějaké zelené a hnusné. Umři, váško. Yes! Takže tamto. Jo, moucha. Oh, wow. A nyní síla kouzelníka. Blesk. A ne, oheň. Fireball. Nedostatek many. Skvělý. Tak v tom případě přichází naše část se srdcem bojovníka. A ukaž kombo, co tě naučil Diego. To je ono, dej tý mouše. Yes! To je správný přístup. Hej, proč ještě brdíš? Zup. Moucha. Krvavá moucha, co to je? Velké žihadlo, to je žihadlo dokonce. Co pak s tím uděláme? Ten hrad je krásný, já už tam chci jít. Hele, tam jsou nějaký lidi. To se nezvědavě, co mě tato část přinese. Jsem vlastně ještě trošičku unavený, ale... Už to odkládám z dlouho, takže aspoň dnešní díl. 3, 2, 1, bzzzt. A nyní se můžu teleportovat. A proč máš na zádech klacek, když jsi rybářka? Skvěle. Tak, co pak máte rybáři doma? Tupý nůž, skvělý. Ten se hodí vždycky. Tady, kdybychom někoho chtěli pořezat, aby z toho měl pěkný zánět, tak na to se hodí tupý nůž. A co jabka? Dostanu jabka? Hej, další tupý nůž, skvělý. Není vám tady zima třeba? V zimě? Nemáte tupeň. Tamhle nějaký rybář. Od něj určitě dostaneme nějaké informace. Hello. Hello. Hey, Liesila. Tak ne, tak ty nám řekneš něco. No, I'm from Fesher. Fesher? What I wouldn't give to be on Fesher. Bacabola! Far away from the war. And I wouldn't have none of these worries. On Fesher, you'd be dead now. Dead? Why? Robar the Third's paladins attacked the island and killed every man and woman. How terrible! Bloody war! All it brings is sorrow and misery. So what's your problem? All our boats are gone. Now our husbands can't get to sea for the fishing. So we hardly have anything to eat. Takže chceš něco k jídlu? So buy new boats then. We can't afford new boats because the war has made everything so expensive. But there are loads of trees around here. Cut some down and make the boats yourselves. We're fishing folk, not bloody boat builders. Ale tak snad dokážeš dát tři klády vedle sebe, ne? A svázat ty jelanem. No, tak máš smůlu, tak si třeba chcípni. Myslíš jako, že tady něco jako to, jo, na té pláži něco. Jo, tak když jsi unavená, tak nemůžeš jít pracovat. Skvěle. A my pokračujeme dál za naším tajuplným příběhem. A hledáním pokladů, haha. Bedny jsou vždycky zajímavé, pokud nám ji teda nespláchnou do moře. Bedno. Peníze.
Hajzl papír. Štít. Kožený. Mrkev. Wow. No, ruda. Skvělý. A já se podívám, jestli ten štít je silnější. 20 zbroj. Jo, má sílu magie. A já mám kožený strom. Kožený strom, výborně. Tak, skvěle, takže neumíme plavat ještě, to jsme se nenaučili. Jedeme dál. Vlastně já mám boty, já mám rychlý boty, no jo. Tak pochrujeme. Já vůbec nevím teda, kam mám teď jít, protože jsem trošičku ztracený, tak doufám, že tady nenarazím další mouchy, které by mě chtěli. Fuj, ty vole, jakej švab velký. Pojď sem. Co to je? Polní škůdce, no jo, jo, tak, těch jsem si pamatuju, jak jsem se ve trojce hrozně bál, ale nyní jsem vyrostl, už jsem starší. Už jsem starší a nebojím se. Ne, ne, já to viděl. Ja, rychle, maso. Papej. Tyhle, nemůžu trefit, protože... Ah, jo. Teď jsem ti zasadil smrtelnou ránu. No, sakra, ten je nějaký silný. Umři. Ah. 4 HP, ty vole. Tak, rychle vezmu si. Osmička. Jo, dobrý. To leťák. Vždycky. Hnědá chitinová schránka. To by se dalo určitě použít na nějaké chitinové zbroje. To se vždycky hodí. Ale... Hele, tamhle je asi nějaká barikáda. Tak tam něco bude. Já se podívám, jestli tady není žádný... Jestli tady není, hele, tamhle je nějaké přihradí a už hrad, skvělé. A co pak nalezneme tady? Oh, to si uložíme. Kde? Aha, tamhle. Jasně. Skvěle. Hned, vydrž, počkej, tady vezmu léčivku. Tak. To jako tady špehuješ, jo? Počkej, já tě odhalím. Odhalím tě. Odhalím tě. Tu neznám ale ještě. Darton, their leader, wants to take revenge on the landlady of the Cleaved Maiden. Why is that? He used to be her servant, and she didn't treat him very kindly. Now he occupies the bridge to Stuart, to keep people away from the Maiden, and the mead and ale merchants too. What are you doing around here anyway? My guild sent me here to keep an eye on the coast, in case the Mertanians come ashore. Which guild do you belong to? To the Rangers in the Valley of Blood, if they still exist, that is. What do you mean? When I was sent here, a large part of my guild had joined Lord Gawain to meet the Mertanians in the Gorge of Thorniara. Just before D'Artan occupied the bridge, I heard that the Mertanians had taken the gorge and pushed Gawain back into the Valley of Blood. Všechny ty ženský tady mají hrozně kozy. Byli nadržený vývojáři. No, takže tady je, hele, zase tamhle vlevo vzadu, jo, vidíte to? Je mazec. Já nevím proč. Jak už mi to moje starý komp nezvládá, který jsem si pořídil před 3 měsíci. A nyní. Boj! Stay where you are, boy. A taky boj. Here. Proč ne? What are you doing here? Listen up, matey. I ain't in the mood to yap. If you want to talk, go talk to Hugh, lad. Ty seš nějakej, ty ve nervní. What? Hugh, lade, co mi řekneš? Get lost. Nobody, nobody gets through here. What are you doing here? No, I'm supposed to be here. I'm supposed to look here. Because you're murderer. Because you're murderer. Are you a friend of murderers? No. Will you let me through? No. I don't know. No. No. Otherwise, D'Artan will be disappointed. Přes kolenom. Dobře. Takže přichází, má 8. chvilka. Julede! No! Hej! Halo! Já na tebe házím fireboly. Nic jo, to tě nezajímá vůbec. Nic. Aha, no, ještě uhni. Tak tohle je pěkný podkup teda. Dobře, hey. Tak tady se nesná. Tady je nějaká cestička skrytá.
Hele, tamhle nějaká černá díra, to bude východ, to bude východ, to bude vchod, to bude vchod, to bude nějaká jeskyně, já už tam budu, už tam skoro jsem a jsem tu. Jo. Jura. Ha, šváp, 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 mám tě. Bedna. Šváp, šváp, mám tě. Ale já ji můžu nějakým vybrakovat. Ježiš, to bylo zase na V3 nebo co? Jak, nebo jo, V3 jak se, jak člověk, oh, 100 šípů, wow. Jo. Ohnivé šípy, pane jo, tyjo, to je drsné. Jak se přišli do toho města a jak tam všude byl hladomor a bezmoc a všichni žrali tyhle ty blechy. Okurka! Haha, mrkev, haha, lahvička, jabko, rejže, guláš. Recept na guláš. Jemně povař se špetkou tymiánu. Maso, nesmí být tuhé. Tady žije nějaký kuchař, ten tu má maso. Sutla, hele. Huh? Lovecká zbrojnice, nelze projít. Co to je za blbost? Hele, tady. Aha, to je východ. Toto je východ a já do toho vstoupím. A nemůžu projít ještě do lovecký zbrojnice, jo. Co se dá dělat? Hele, co seš ty? Prase! Nazdar! Dáme si masíčko, prasátko. Ty vole, těch je moc, ale já se nenechám. Jo, jeden dole. 4 zbývaj. No, to je ono, dej mu kombo. Je. Yeah. No, co umíš, prase? Zatlačím tě do kouta. No. Jen ustupuje. Tak to je, když ustupujete, tak se to nedaří. Musíte bojovat, čelit svému osudu a nenechat se zastrašit. Nikým a nikdy. Pak dopadnete jako tito divočáci a budou z vás brát kly a jemné maso. Skvělé. A nyní pokračujeme dál do hor. Kdo ví, jaká překvapení? A nyní jsme vyšli do hor. A žádná překvapení. Houba. Ne. Samé bylinky. Hele, tamhle ještě cestička. Jo, já ji vidím. Ale počkej, já už vím, o co tady jde. Já jdu úplně špatnou dcerou, říkali doprava a pak by to mělo být, tak možná to je tam ten kouřící se domeček. Jo, to bude on, čo? Takových cest tady, kam vede tato cesta? Do starého dolu. Do starého dolu ještě nechceme. No, každopádně myslím, že toto za jako poslední dlouhý díl stačí v příštím dílu, který jdu nahrávat momentálně i rovnou teď, abyste o nic nepřišli a mohl jsem to nahrát okamžitě, co to nejdřív bude. Tak já myslím, že si takhle můžeme dohodou, ne? Výborně. Děkuju, že jste na to koukali, krásně nám teď už se rozsvítilo a tamhle jsou krvavé mouchy, do kterých se jdu momentálně pustit. Každopádně, výborná věc, co jsme zjistili teď. Jsme přes 2000 odběratelů ještě, ne, to máme za 3 dny zhruba. Ale 2000 aspoň zhlédnutí na to, jak jsme tady krátce, tak já myslím, že jste všichni skvělí, že se na to koukáte, protože my vidíme, když to lajkujete, když se na to díváte, když to komentujete, když to přeposíláte, všechno tohle, když se tomu vyjadřujete na Facebooku, jsme založili, všechno tohle je určitě pro nás jako opravdu důležitý a moc si toho ceníme. Takže mějte se krásně a u dalšího dílu Arkánie, čau!